Děkuji Honzovi za krásný úvod a za pozvání. Žijeme dost zvláštní době. Vlastně mám asi největší množství uprchlíků od druhé světové války. Po světě cestují a migrují vlastně 100 miliony lidí a současně vlastně paradoxně se dostáváme do situace, kdy ochrana hranic a migrační politiky jsou vlastně nejrestriktivnější za poslední desetiletí. A já budu argumentovat, že vlastně velmi rozhodující úlohu v tom hraje otázka právě hranic a změny jeho chápání a co to vlastně dneska hranice je. A jaké to má vlastně náklady pro migranty a vůbec pro ten systém jako takový. A když se to týká života a zdraví migrantů, jejich finančních nákladů, nákladů pro naši společnost. Takže já bych to vlastně přednášku rozdělil do tří takových částí. První bude právě ve snaze přeformulovat toho, co to je hranice, jak ji chápat, jak funguje. Druhou část, jakou kratší, bude otázka uvědomit si vlastně, jaké to má dopady pro chápání komunity, politické komunity. A třetí část by byla snaha zaměřit se právě na nějakou tu alternativu, kterou já se pokusím prezentovat, a to bude hnutí No Borders, nebo takzvané ne hranici, nebo žádné hranice. Tak a můžeme přejít k té první části. Tak, když se řekne něco, když se řekne jako pojem hranice, tak většina z nás, nebo to, jak je to prezentováno vlastně v tom moderním diskurzu, tak většina z nás asi bude chápat hranici jako nějakou geografickou linku, jako nějaký vlastně neutrální, jenom geografický fenomén, který odděluje nějaké politické komunity, uzavřené s nějakou jasnou identitou, který je vlastně jenom odděluje od sebe. Tady to chápání hranice vychází z 17. století, z vestfálského uspořádání, které se vzniklo po 30. válce v Evropě, ale já si myslím spolu s dalšími autory, že je potřeba tady tohle chápání přeformulovat, uvědomit si, že takto hranice už nefunguje, jestli tak vůbec někdy fungovalo. Je třeba si uvědomit, že hranice hraje vlastně rozhodující úlohu a negativní, podle mě dost rozhodující úlohu, jak v tom systému národních států, tak pro fungování globálního kapitalismu. Jeho hranice není vlastně nějaká neutrální, dělící geografická linka, ale je to vlastně ideologický nástroj. Je to nástroj, který pomáhá udržet, respektive vytvářet a udržet a možná i zvyšovat nějaké základní nerovnosti, které v tom světovém řádu, tak jak je dneska nastaven, fungují. Ať už se to týká uprchlíků, ať už se to týká fungování globálního kapitalismu. To znamená vlastně jedna z základních takových tezí, jak chápat tu změnu toho, co to je hranice, je si uvědomit, že není neutrální, ale má produktivní charakter. Ona sama pomáhá, nebo ten hraniční režim, ty hraniční režimy pomáhají utvářet ty samotné nerovnosti. A tady místo toho, aby byly nějakou geografickou linkou, tak spíše slouží jako jakýsi filtr, jako nějaká forma, která z těch lidí, kteří přechází tu hranici, vlastně vtiskává nějakou novou subjektivitu, nějaký nový charakter, většinou právě ve prospěch té domácí populace a těch domácích bez toho nějakého řádu. Je to vlastně důležité ze dvou základních faktorů. Tady to degradování těch lidí, kteří přechází hranice, slouží za prvé nějakému posílení toho suverénního centra, které na tom daném území funguje, a pro vytváření nějaké jako identity té politické komunity, protože pomáhá vytvářet někoho jiného. A za druhé, z hlediska fungování toho globálního kapitalismu, ta hranice takto dokáže vlastně utvářet nějakou flexibilní, prekarizovanou pracovní sílu. Jo, my sice, i kdyby ty lidi do té země pustíme, ale uděláme z nich nějakou vlastně degradovanou složku té populace, tak to vlastně, zejména pak u lidí, kteří jsou nálepkovaní jako ilegální, tak se z nich stává vlastně neocenitelná složka fungování toho, té západní ekonomiky, která by bez ilegalizované pracovní síly vlastně nemohla vůbec fungovat. A proto často slyšíme i vlastně, že podnikatelé volají po otevřených hranicích, protože jim to vlastně naprosto vyhovuje v tom návodu. Takže paradoxně se tady vytváří určitý takový zvláštní střed, kdy na jedné straně sice máme nějaký diskurs globálního kapitalismu, který volá po otevřených hranicích, a na druhé straně máme nějaký diskurs uzavírání hranic, ochrany nějaké naší identity, ať už evropské nebo národních,
Ale v konečném důsledku tady ta střed je jenom zdánlivý, protože ten globální kapitalismus by bez nějaké formy restriktivního chápání hranic nemohl vlastně vůbec fungovat. A co ještě důležité, vlastně zase na druhou stranu, když ty národní státy, nebo v tomhle případě třeba i nějaký evropský hraniční režim, hovoří o tom, že bude hranice uzavírat, tak by se to dalo spíše chápat jako nějaký, jak říká Dergenova, jako spíše nějaký hraniční spektákl, protože hranice nikdy nebyly naprosto neprostupné, vždycky byly prostupné, víme to i z naší historie třeba komunistické, kdy sice existovala naprosto obrovská míra jako kontroly, ale vždycky ty hranice jsou nějaké formě prostupné a ten spektákl slouží spíše zase opět posílení nějak toho suverénního centra. Tak, dalším jak kdyby faktorem reformulace nebo toho, jak nově chápat hranice, je důležité si uvědomit jakési změněné chápání toho, kde je hranice. Pokud přiznáváme, že hranice už nefunguje jenom nějaká jako geografická linie udělující nějaké uzavřené celky, tak z toho musíme vyvodit nějaké závěry. A to se přesně děje, dneska si začínají autoři různí vědomovat, že hranice už nelze chápat jenom jako tu linii, ale spíše jako nějaké jako zóny. Začínají se používat nové termíny, už se nepoužívají termíny jako borders, ale spíše něco jako borderlands, border zones, jakési pohraničí, pomezí, hraniční pásma, zóny. Hranice se kdyby rozprostírá jak navenek za to, co původně chápeme jako hranici, tak i dovnitř těch politických celků. Jo, a současně vlastně tady nastává takový jako paradox, kdy my na jednu stranu účelem té hranice jakoby fixovat ty národní nebo evropskou identitu a moc toho politického centra nějak jako stabilizovat, ale na druhou stranu hranice vlastně sama dostává takový fluidní rozměr, jo, že vlastně se flexibilizuje, ačkoliv její funkcí je stabilizovat. A jak už jsem říkal, ta hranice nebo ta dynamika toho, jak se ta hranice usunuje, by se dala nazvat takovým jako v odborné literatuře, že se tomu říká deteritorializace, nebo jakési odúzemnění té hranice, že se ztrácí trošičku ten teritoriální charakter. A jsou tam dva takové jako doplňující se procesy. Procesy internalizace, externalizace. Jo? Z hlediska toho procesu té internalizace, tak si můžeme začít všímat, jak se ta hranice přesouvá čím dál více dovnitř toho našeho politického prostoru. Tak si můžeme vlastně všimnout, že zatímco dříve, kdyby kontrola hranic opravdu spočívala v tom, že vám někdo zkontroloval pas na hraniční přechodu, tak dnes můžete vidět, já nevím, příkladem třeba v Česku může být, nebo tady v Praze přímo třeba Florence, jo, kdy dochází k vlastně zvýšené míře kontroly legality pobytu právě na dopravních tepnách, na nádražích, autobusových, vlakových. Letiště jsou dost specifickou zónou, která je čím dál více kontrolovaná, sekuratizovaná. Jo. To je vlastně prostor jakéhosi stělesnění té suverenity dost výrazně. Dost výrazně se i otázka, kdyby kontroly legality a to přesouvání té hranice dovnitř dostává do takových služeb, kde to dříve nebylo ještě viditelné. To znamená přežádání různé sociální dávky, přežádání obydlení, při poskytování zdravotních služeb, při žádání o vstupu do školy. Tam všude se dnes dost často musí prokazovat legalita pobytu. A co hůř, dost často jsou ti zaměstnanci tady těch zařízení různých sociálních, vzdělávacích a podobně nuceni přímo ze zákona hlásit někoho, kdo nemá třeba legální pobyt, to dřív nebýval. Tohle se přesouvá teda čím dál více kdyby dovnitř. A do určité míry tady nastává dost výrazný střet s nějakými základními právy, protože celá řada nějakých základních, úplně minimálních sociálních nebo obdobných práv nestojí na nějaké legalitě pobytu, ale měla by být poskytnuta všem. Ovšem, pokud hrozí to, že budou lidi vyhoštěni, tak o ty základní minimální služby nikdy nepožádají. Určitým taky výrazným prvkem ta internalizace hranice je poměrně výrazné nadužívání, chtělo by se říct, až zneužívání detencí. V posledních dvou, třech desetiletích vidíme, jak se detence po celé Evropě, minimálně teda po celé Evropě, nadužívají jako základní jaksi princip pracování třeba s nelegálními lidmi, zatímco dříve tomu tak úplně nebylo. A současně tady tomu procesu, tedy městávání se hranice dovnitř těch politických celků,
tak s nimi souvisí ten prvek té externalizace, to znamená přesouvání hranice za tu geografickou linii vně. Já myslím, že skvělým příkladem je tady evropská hranice, která se používá v odborné literatuře jako ukázka toho zla, jak tady ten proces funguje. Zejména pak třeba na mořské hranici, na své jižní mořské hranici, kde je velmi rozhodující úlohu tady v tomto procesu hraje agentura Frontex, kdy zatímco dříve se k hranici na moři brali nějaké ty územní teritoriální vody, tak Frontex dneska operuje v těch mezinárodních vodách a dělá se tam v vozovkách, co chce. A to často i takovým způsobem, že operuje až v teritoriálních vodách třeba afrických zemí v rámci toho procesu ochrany, v rámci té externalizace. Ta externalizace může mít několik podob. Frontex se proslavil třeba takzvanými pushback operacemi, to znamená, že vlastně zatlačoval lodi s potenciálními uprchlíky zpátky k břehům Afriky, ačkoliv vlastně mohlo být, ty lidé, kteří byli na těch lodích, mohli opravdu být uprchlíky. Tím pádem je to proti mezinárodnímu právu, ale ten Frontex takhle operoval. A nebylo důležité vlastně procesem té externalizace, nebo součástí toho procesu té externalizace je otázka spolupráce se zeměmi, ať už zeměmi původu, nebo s transitními zeměmi. Takovým příkladem, který se dost často používá, je spolupráce Evropské unie, respektive Itálie s Libií, kdy ať už za Kadáfího nebo nyní, tam pluli poměrně výrazné množství peněz na to, aby Libie zajistila jakési zastavení těch migračních proudů už na březích Afriky, aby se nedostali. A to často za cenu neuvěřitelného potlačování lidských práv. Amnesty International tohle dokumentovala, mockrát se k tomu vyjadřovala. Jsou tam lidé drženi na neomezenou dobu, ponižování, mučení, prodávání, neotroctví pomalu. A tohle všechno za přispění evropských prostředků a jako součást evropské politiky ochrany hranic. Dost takovým značným faktorem, o kterém se teďka hodně mluví, je fenomén jakéhosi budování různých azylových a detenčních center, třeba právě na březích Afriky. A to, co jsem právě zmiňoval z Libii, by se dalo vlastně brát už jakási ukázka toho, jak by to mohlo fungovat. A já osobně se proti tomu stavím dost negativním, že si nedovedu představit, že by to fungovalo nějak opravdu dobře. A vidíme, že vlastně určitou jakýsi předvoj tady v téhle praxi už třeba aplikuje Austrálie, která si platí detenční centra v různých ostrovních státech, jako je Nauru a podobně, a vidíme, jak ty podmínky tam opravdu fungují. Jak to prostě opravdu není cesta, jak zacházet s lidmi, ale je to cesta jenom tupé ochrany hranic za každou cenu. S tím, co jsem tady teďka popsal, ty dva procesy vzájemně se prolínající internalizace a externalizace, souvisí s něčím, co bychom mohli nazvat takzvanou biopolitikou spolu s Foucaultem. To znamená, že procesem, kdyby ten fenomen bezpečnosti už se nyní jako úplně nerealizuje v tom teritoriálním rozměru, ale začíná se přelévat do ochrany vůči tělu. Vůči ta politika bezpečnosti se odehrává teďka v tělech těch lidí. Jo, a to právě proto se to s nás třeba přelévá i dovnitř těch zemí, protože ta bezpečnost je aplikována na ty lidi, zejména na základě nějakých charakterových rysů, většinou na základě nějaké barvy kůže, nějaké viditelné jinakosti. Jo, takže už to není jenom ta hraniční kontrola prostě na té hranici, ale je to opravdu dost často rasově podmíněná nějaká politika v rámci všech těch prostorů veřejných. A s tím by se vlastně dalo použít jakýsi takovou metaforu, kterou používá Michael Wolzer, a ten říká, že vlastně dost často se používá ta metafora pevnosti Evropa. On říká, že to není úplně přesné, ale že by se mělo spíš mluvit o Evropě nějakých tisíců malých pevností. Jo, že ta ochrana té hranice se prolíná opravdu do celé řady různých aspektů, kde to dříve nebývalo. A ještě bych rozvinul jeden ten prvek toho nového chápání hranice, a to je jakási taková otázka, kdy je hranice, nějaký časový rozměr toho, jak ta hranice funguje, toho, co hranice je. Do značné míry si můžeme vlastně vidět, že dochází k jakési změně dříve se třeba zvyšovalo vlastně, pokud už se někdo přes tu hranici dostal, tak měl zajištěnou nějakou míru určité stability, nějaké míru ochrany. Dneska začíná zvyšovat tendence toho, že se snižují jakékoliv statusy, které mají nějaký trvalý charakter.
ale začínají se rozvíjet statusy, které jsou vlastně strašně dočasné, nezajiští vlastně nějakou míru stability. To vidíme na tom, že se třeba už téměř neudělují azyly. Česko je toho skvělým příkladem, udělují se jenom dočasné ochrany, které jsou prostě na rok, aby nedokázali vlastně udělat tu stabilitu. Tohle stejně vlastně vidíme u co největší snahy vlastně minimalizovat šanci na to, aby někdo dostal občanství. A stejně tak se zvyšují prostě tendence nedávat trvalé dlouhodobé pobyty, ale naopak co nejkratší. Stejně tak je to u poskytování různých pracovních povolení, všechno jsou to nějaké krátkodobé trendy. Víza na sloučení rodiny, studentské pobyty, to jsou všechno vlastně velmi krátkodobé garance, které opravdu znemožňují, aby se ti jiní stali jako legitimní dlouhodobou součástí té naší společnosti, aby se mohli opravdu integrovat a vést nějaký reálný život, prostě postavený na tom, že si člověk zajistí nějaké slušné bydlení, stabilní práci, bude budovat rodinu a tak dále. Jo, takže někteří autoři říkají, že se dostáváme, nebo že mnozí z těch migrantů, zejména těch samozřejmě ilegální postavení, se dostávají do nějakého takového stavu jakési věčné přítomnosti, že vlastně nemohou vyvíjet jakoukoliv snahu ukotvit tu svoji existenci v tom daném prostředí, protože to prostě nejde. Tak a taky určitým dalším výrazným rysem je jakási něco, co jsem pomenoval jako neoliberalizace ochrany hranic. Proto se někdy i ta hranice nebo vůbec ty migrační politiky dneska nazývají jako neoliberální, protože dříve vlastně otázka ochrany hranic byla brána jako primární součást toho suverénního centra, jako jeho základní činnost, aby ukázalo, že opravdu je tím suverénem, tak muselo kontrolovat hranice. Dneska se tady i tohle mění vlastně a dochází k určité formě výrazné privatizace ochrany hranic. Zejména v tom evropském kontextu to můžeme velmi dobře vidět, kdy celá řada různých globálních zbrojařských a bezpečnostních koncernů se podílí vlastně na tom budování a ochraně a provozu zejména té evropské hranice. My vidíme to na tom, že koncerny jako Boeing a podobně se podílí na militarizaci té evropské hranice, dodávají tam různé infračervené kamerové systémy, drony, celou řadu různých podobných věcí, sledovací systémy různé. Dost často právě tady tyto koncerny těží z toho, že vytváří různé složité databáze na sbírání údajů o uprchlících, jako třeba Eurodac, který odbírá otisky přístupu do Evropské unie. Celá řada detenčních zařízení, zejména v západní Evropě, v Česku to možná tak není, ale v západní Evropě je v rukou soukromých bezpečnostních služeb. Různé soukromé společnosti, jako je třeba Lufthansa a podobně, se podílí na deportačních letech, což bylo taky dřív vlastně, mají na to vlastně celé projekty, na kterých vlastně finančně těží. A do značné míry se vlastně dalo říci, že tím projevem neoliberalizace je do značné míry ten pašerácký biznis, který vyloženě těží z nějaké jako deregulizace a tady toho systému ochrany hranic. Takže to by bylo vlastně k tomu nějak, jak se mění to chápání té hranice. A tím druhým prvkem je vlastně to, že ta ochrana hranic má velmi výrazný dopad na to, jak chápeme něco, čemu můžeme říkat politika sounáležitosti, jednoduše něco, jak vypadá evropská komunita nebo národní komunity a jak chceme, aby vypadala. A tady ta politika ochrany hranic má velmi negativní dopad a velmi restriktivní, exkluzivní, vylučující a dopady na to, jak bude vypadat ještě poměrně dlouhodobém horizontu asi chápání evropské komunity. Že když si uvědomíme vlastně, tak ta hranice, pokud jsem na začátku říkal, že má nějaký produktivní charakter, to znamená, že sama vytváří ty nerovnosti, tak ona nevytváří jenom nějaké dvě kategorie, jako buď dovnitř nebo ven, ale vytváří jakousi celou škálu nějakých identit, nálepek, jo, hierarchii vlastně různých nějakých statusů, od možnosti, že někomu dovolí stát se občanem, až po nějaký ten ilegální status, mezi ním, že celá řada různých dalších kategorií, které mají vlastně různé práva a různé samozřejmě výhody, které to sebou nese. A proto třeba Balibar říká, že ta hranice má vlastně více do významu pro celou řadu lidí podle toho, do jaké škatulky ten hraniční režim vlastně zrovna napasuje. Jo, takže vlastně ta hranice je zakoušená různými lidmi,
velmi různorodě. A to na základě celé řady různých jako prvků, takže to na základě nějaké třídy, rasy, národnosti, kultury. Samozřejmě můžeme vidět, ale že ne všichni se napasují do nějaké kategorie migranta. Jo? Protože někteří, zejména pak především jaksi třídně a rasově, nejsou vnímáni jako migranti. Vidíme, že lidé ze zemí OECD, ať už jsou to američtí biznesmeni nebo australští baťuškáři, tak můžou naprosto volně cestovat. Takže ti můžou vlastně naprosto volně cestovat a nikoho nenapadne jim říkat migranti. Jo, tam ten migrant to je vlastně dost negativní nálepka, která sebou nese už nějaké charakteristiky. Jo, ideálně buď to většinou sněčí pleť, ať už africkou nebo nějakou blízkovýchodní. Většinou nějakou třídní charakteristiku, to znamená, že pocházejí ze chudších zemí. A dost často dnes, jak samozřejmě vidíme, i nějaký kulturně náboženský rozměr, to znamená většinou nějaký muslimský background. Jo? Takže ta ochrana hranic, jak je nastavená dnes, se vlastně podílí na tom, že pomáhá utvářet chápání evropské komunity jako nějaký výlučný prostor bílých, bohatých, křesťanských nebo ateistických lidí. Jo? A tohle je vlastně dost nebezpečné v tom, že se to i zpětně projevuje vůči lidem, kteří už tady žijí po generace. Jo? Že tady tahle nové chápání, které vychází z toho, jak se chováme teďka na těch hranicích, se projevuje zpětně a vylučuje vlastně z těch našich řad, kteří vlastně už v té Evropě žijí desetiletí, tak je zpětně vylučuje vlastně z toho, že nezapadají do toho, jak my chápeme tu naši evropskou bílou, pěknou, čistou křesťanskou nebo ateistickou komunitu. Jo, že vytváří nějaký falešný pocit předchozí čistoty, kterou ty migranti zvnějšku narušují, ačkoliv už tady celá řada jiných žije po desetiletí. A teď bych se teda dostal k nějaké té alternativě, kterou nabízí právě to hnutí No Borders. Tak, to hnutí No Borders, jak už vyplývá z toho názvu, se právě staví proti tady tomu neoliberálnímu chápání vylučujícímu rasově podloženému chápání hranice. A ta hranice se tady v tom střetu dostává jakýmsi dějištěm nového reformulování toho, jak by měla vypadat politika, jak by měla vypadat evropská komunita. Hnutí No Borders má kořeny někde v polovině 90. let ve Francii, i když určité náznaky obdobného přístupu už by se daly najít ve Spojených státech, dejme tomu od 50. let. Ale v té Evropě stálo úzadu především hnutí sans papier, což doslova znamená bez dokladu, bez papíru. Bylo to hnutí vlastně primárně migrantů z Afriky, kterým vlastně bylo odmítnuto poskytnout azyl nebo nějaká jiná oprávnění, aby mohli zůstat. A tak se staly vlastně ilegálními, doslova právě bez těch dokladů. Ale co se stalo, bylo to, že do té doby, nebo tak, jak funguje vlastně nějaké to dominantní chápání migrace, tak musíte přijmout tu logiku hry. Buď to teda dostanete nějaké státní oprávnění, anebo musíte odejít. A tady ti migranti se právě tady té logice zepřeli a začali jako politicky jednat, jako by měli nějaký status, jako by měli třeba občanství, jako by jim náleželo, jako by jim náležel nějaké to oprávnění být politickými aktéry, ačkoliv ho na základě nějakých těch státních škatulek neměli. Což je dost jako výrazný zvrat, protože tohle se neděje úplně často. Často ty migranti právě přijmou tu logiku z toho státu, že nejsou dost dobří na to, aby byli aktéry svého vlastního života, protože jim stát negarantoval nějakou nálepku. Takže oni tady tohle odmítli, vyvolalo to obrovskou vlnu solidarity, a začal se to šířit poměrně i po Evropě, známe potom další hnutí, jako třeba Sympapeles bylo, což je vlastně úplně obdoba, použili ten stejný název, jenom je to ve Španělsku. V Itálii bylo poměrně výrazné silné tady to hnutí, v Německu začínaly vznikat nějaké odnože. A co je vlastně rozhodující a určitou výraznou změnou, že to hnutí No Borders, nebo ta No Borders politika,
dost právě do značné míry stojí na aktivitě těch migrantů samotných. Jo, to dost popírá vlastně nějakou tu liberální logiku toho, že občané musí bojovat a dělat nějaké to advokaci, nějakou tu advokaci za někoho. Oni se sami stali aktéry svých vlastních životů a zpochybňovali vlastně to, kdo je legitimním politickým aktérem. A že o tom nerozhoduje stát, ale právě ti lidi ze spodu. Tak ta podoba vlastně tady toho jednání může mít celou řadu různých podob. Můžou to být jako různé přímé akce proti detenčním zařízením, můžou to být přímé blokády deportací, různé blokády vyklízení nelegálně žijících cizinců, různé solidární demonstrace. Dost zajímavé jsou třeba kampaně ze Spojených států, kde vznikají takové aktivity jako třeba kampaň Don't Ask, Don't Tell, to slova neptej se, neříkej, neodpovídej, která stojí na tom, že aktivisti apelují třeba na místní a regionální složky, aby třeba při poskytování sociálních služeb nedbali na ten status, nebo třeba při poskytování zdravotních služeb, to je dost populární v Německu, aby se prostě, jestli někdo má nějakou státem garantovanou nálepku nebo nemá, nebylo rozhodující o tom, zdali ty lidé mají být s nimi jednány jako s lidmi nebo ne. A já si trochu říct, že mám pocit, že i v Česku začíná určitá nějaká obdoba podpory tady té formy politiky, protože jsme viděli, že vlastně začínají demonstrace v Bělé Jezové, teď nedávno vlastně tady byly dvě demonstrace v Drahonicích, které se vyjadřovaly právě v tom duchu, že to, že někdo překročí hranici, není vlastně náznak, není dostatečným uspravedlněním k tomu, aby byl zavřen do vězení jako nějaký hmyz. Já bych ještě krátce rozebral nějaké ty výchozí principy, na kterých to stojí a čím se to vlastně liší od nějaké třeba liberální politiky, nějakého jemnějšího zacházení s lidmi na těch hranicích. Je důležité si uvědomit, že to No Borders má výrazně antikapitalistický a antinárodní a antistátocentrický charakter, protože si uvědomí právě to, co jsem říkal na začátku, to, jak funguje ta hranice a to, jak je klíčová pro fungování toho světového řádu národních států a toho globálního kapitalismu. To znamená, že z toho vyplývá, že ta novobodus politika nemá za cíl jako nějakou jemnější podobu nějaké té správy hranice a jejich ochrany, ale volá po nějakém jako radikálnějším přeformulování toho, jak by ten svět měl fungovat. Na druhou stranu ale nemůžeme tvrdit o tom, že se jedná o nějaký jako jasný plán, v nějakém marxistickém duchu, že by někdo na stole sepsal teorii, kterou by se pak snažili vehnat do praxe. Je to dost živelná experimentální záležitost, která žije spíš právě v té sociální praxi, než v nějaké jako teorii, kterou by někdo prosazoval čistě. Ale čím se teda liší od nějaké té liberální praxe, je především to, že věří, že svoboda pohybu je právem, které náleží naprosto všem a nemá být privilegiem jenom třeba bílých a bohatých. A s tím teda souvisí to, že odmítají právě nějakou představu, po které často volají různé neziskové organizace, že by měla... Jo, neziskové organizace liberálního charakteru dost často říkají, ano, stát má nárok na ochranu hranic, ale tam by měla být nějakou podobu vlastně vycházející z lidských práv. No Borders říkají, že tohle není ta správná cesta, protože pokud hranice sama vytváří nerovnosti, před kterými my je chceme bránit, tak těžko dávat do rukou státu legitimitu, že bude garantovat ty práva těch migrantů, když sám vlastně vytváří jejich zranitelnost. Tím pádem vlastně, kdyby No Borders se nemůže opírat, i kdyby o občanství a nějaká lidská práva jako nějaký základ emancipace nebo zrovnoprávnění těch migrantů, protože jak občanství, tak lidská práva stojí právě na garanci státu, který je tím, kdo vytváří tu jejich zranitelnost. Ještě jsou tady dva takové důležité faktory. To No Borders se dost výrazně také odlišuje právě od volání jako globálního kapitalismu po otevřených hranicích. Protože kapitál neříká, že by se hranice měly zrušit, ale volá po jejich otevření, ale současně spoléhá na to, na tu degradativní, represivní podobu těch hranic, protože vytváří právě tu flexibilní pracovní sílu, jak jsem o tom mluvil na začátku. Takže tím se výrazně liší, protože má ten antikapitalistický charakter. A současně se také liší od nějakého toho uspořádání státu, státocentrického, národního, protože v
v tom moderním uspořádání světa do těch národních států se mobilita bere, migrace bere jako jakási výjimka. To znamená, že někdo může migrovat, ale musí automaticky potom zapadnout do nějaké té uzavřené politické komunity. A jakmile zapadne, jakmile vlastně bude stále v pohybu, nedokáže se tak integrovat, což vidíme, že ani moc nejde, že ty státy usilují o to, aby se neintegrovaly, tak už je brána jako nějaká výjimka, jako nějaký problém pro to fungování toho světového řádu. A to Rowbotter se snaží vlastně kdyby tady tu logiku převrátit. Snaží se říct, že mobilita je vlastně naprosto legitimní součástí lidské existence a lidské zkušenosti. A naopak, to uspořádání světa do těch uzavřených národních celků je dost historickou vlastně výjimkou, která započala před 200-300 lety a nemá vlastně nějaký charakter něčeho přirozeného a mělo by se tohle vlastně zdůrazňovat a ukazovat na to. No ještě bych jenom lehce naznačil, jaký to má může mít důsledek tady ta politika pro nové chápání jakéhosi nějaké komunity, pro přeformulování vlastně jako uspořádání politických komunit, politických celků. A jak už jsem tady naznačil, bo doufám, že to z toho vyplynulo, tak Rowbotter odmítá jako nějaké si chápání té politiky právě na základě nějakých národů nebo nějakých jasně vymezených principů, které by vylučovaly z ty ostatní. A že odmítají vlastně nějakou tu esenci, ať už nacionalistickou, nebo třídní, nebo rasovou, kulturní, která by zajišťovala to, že někdo je horší než někdo druhý. Jo, naopak věří vlastně nějakou radikální rovnost všech a usilují vlastně o nějakou eliminaci těch dichotomí toho občana, neobčana, Evropana, neevropana, Evropana, muslima, nebo, jo. Snaží se vlastně někdy nabourávat tady ty hierarchické dichotomie, které vedou k tomu, že se k druhým můžeme stavit jako objektům. A vlastně ta politika toho odporu je postavená na tom, že kdyby aktivně mažeme tedy ty nálepky. Jo? To, že někdo přijde nelegálně, tak to nutně neznamená, že si nezaslouží prostě podporu a nezaslouží si být součástí nějaké komunity. To znamená, že vlastně ty Rowbotter vytváří v praxi takové nějaké malé ostrůvky odporu, kde se vlastně mažou tady ty rozdíly, kde úplně jedno, jestli někdo občan černý, bílý, žlutý, Mongolec, Číňan, Muslim. Jo? A vlastně tam mizí ty nálepky státem garantované byrokratické nálepky. Jo, jsou to malé ostrůvky, je to těžké samozřejmě v té výrazné dominanci národních evropských aparátů a toho globálního kapitálu, ale je to jakýsi náznak toho, jak by se ta politika mohla vyvíjet. Je to jakýsi snaha podkopat ty dominantní praxe prostě opravdu žitou praxi, žitou zkušeností. A já si troufnu říct, že pokud tady ta praxe bude růst nějakým způsobem, že to bude mít velmi výrazný transformační dopad pro to chápání toho, jak může evropská komunita vypadat. A tady bych to asi ukončil.